zase uteklo. To už je asi pol 10. To je fakt ale už To je zajímavý, chudák zase z toho to jo, a z kabelu. Nechci někdo polívku? Já Tak já ti pro ní skočím. Dobrou chuť. Jo, to jsem chtěla já, hlava děravá. Proč jsme se vlastně sešli? Já jsem vás tady svolala, aby jsme počkali na moji vnučku Nikolku. S jejím novým přítelem, který ona chce představit. Ona má přítel. No, to asi nevíte. No má no. Mi volala včera. A jako doufám, že zase nenaletí holka, jako minulý rok. Znáte ji? Slyšeli jste to? Zvonek. Jo, taky si říkám, že by to byli oni, ale nějak brzo. To bude tím novým koštětem. To jsem jim já koupil. Tak se nevytahuj, všichni nejsou prachatý. Jsou to oni! Ahoj, Nikolko! Ty jsi nám ale vyrostla, si to pamatuju. Takovouhle malou holčičku. To je ten tvůj novej? No jasně. No to je nám plouček! To je ty tvářičky. Ty svaly! Tak se posaďte u nás, už přivítejte. Dobrý večer. Čau! Čau, Niky. Čau. Ahoj. Ahoj. Dětko? Jsi se snad polil polívkou? Zase. Všimla, to vlastně žiju. Taky si nikdy říkám. To bylo hnusný, to jsem neslyšela. A jak se jmenuješ? Kolik ti je let a jak dlouho se znáte? Jmenuji se Marek, je mi 23 a známe se přibližně hodinu. 23. Je na tebe nějaký starý zlatíčko? Není. No jo, lásce neporučíš. Přesně tak. Jo, a hodinu. To je nějaký divný, no nevadí. Odkud se znáte? Z Bradavic? Ne, já nemám Bradavice. A ne, ty blázinku, ona myslela školu. Jo, studoval jsem na VŠE v Praze a potkali jsme se v Plzeňách. A seš ty vůbec kouzelník? Sakra, kde To je dobrý. Co jsi řekl, kluku? Slyšel jsi to, dětku? Ne, co? Zkoč mi prosím tě pro naslouchátko, drahoušku, děkuju. On řekl, že je mudla. Obyčejný mudla, bez mazánský moci. To je To ještě... Co jsi to Zlato, pojď na to. Co si to dovolíš, Ty jsi mudle a to vejdeš do rodiny plných kouzelníků, to se nás třeba ani nebojíš. Nejdi ani drobátko, traf mě. Poskodil si celý náš rok a nikdy si nemůžeme vejít kvůli tobě. Au, buďte sticha, já jsem těhotná. Co říkala? Co říkala? Děj si něco? Jo, děj, právě nám oznámila, že čeká dítě s tím mudlou. Ne, jsou ty ryby, kam je mám dát? Jaký ryby? Ale já chtěl. Dětku, vlastně do ucha, řešíme naši vnučku, nashledanou. Co táší, no už jsme naloží na tady. Bože! A já jdu na pivo.